Dobrý den, pane děkane, zdravím i vedení TOPSEKu, vážení partneři TOPSEKu, fakulty, vážení kolegové studenti. My žijeme ve velmi rychle se vyvíjející dynamické době. Jen si to vemte, ještě před 20 lety tady byl komunismus, ekonomicko-správní fakulta vznikla v roce 1991 a v roce 2008 vzniknul TOPSEK, který teprve nedávno. A my si myslíme, že to je dobře, to náš tým si to myslí, že je dobře, že TOPSEK vzniknul a chceme vám za to všem poděkovat. Nesmíme ale zůstat stát, musíme jít dál, protože ta doba se vyvíjí, je dynamická, my musíme být taky dynamičtí, taky se musíme měnit, minimálně se musíme přizpůsobovat, ne-li tu změnu vést. A proto jsme dneska tady, proto jsem tady já jako zástupce týmu číslo 1, který si pro vás připravil prezentaci TOPSEK vize budoucnosti. Já to tady za náš oprezentuju, ale podíleli se na tom všichni kolegové, kteří jsou tady uvedení. Můžete klidně tady zamávat, aby se taky viděli, kdo jste. Jaký je přínos pro fakultu? To je první bod. Aby to jste řekli, musíme si uvědomit takový nějaký koloběh, který probíhá na každé škole, každé fakultě na světě. My si myslíme, že na špičkové škole nebo na špičkové fakultě do značné míry existuje takový koloběh, že na takovou školu se hlásí špičkoví studenti, protože ví, že ta fakulta jim může dát dobré vzdělání. Takoví lidé na tu školu jdou, na tu školu je tlak uchazečů, škola si z nich vybere ty nejlepší. Na té škole potom ti studenti jsou, mezi sebou nějakým způsobem interagují, předávají si znalosti, škola je nějakým způsobem vzdělává, a že vzdělá, tak jdou do praxe a v té praxi jsou úspěšní. To, že jsou úspěšní, je vidět. Je to vidět zvenku, vidí to veřejnost a protože to vidí, tak to zase táhne uchazeče o vzdělání na tuto konkrétní školu. Uchazeče, kteří jsou ambiciózní, kteří chtějí něčeho dosáhnout a ten koloběh se uzavírá. Na špatné škole nebo na špatné fakultě, která neposkytuje dobré vzdělání, je ten koloběh podobný, ale na opačné straně. Ten koloběh je takový, že na takovou školu se hlásí studenti, kteří chtějí titul zadarmo, kteří nejsou ambiciózní, kteří tou školou chtějí jenom tak projít. Důležitou otázkou je, kde se nachází naše fakulta, naše univerzita. A já si myslím, že v Brně se ekonomicko-správní fakulta určitě blíží na špičce, ne-li na té špici je možné, že tam je jako jediná, přímo až na té špici. V České republice se taky blíží špičce, ale v celosvětovém měřítku až tak úplně špičková není, nachází se někde mezi. Důležité je, že ekonomicko-správní fakulta a celá Masarykova univerzita se snaží posouvat na špičku. Mimochodem jsme o tom debatovali, protože jsem v akademickém senátu i s ministrem Liškou před 2 týdny o tom, že české školy se na tu špičku snaží dostávat a to je jenom dobře. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že my si myslíme, že TOPSEK je způsob, jak posunout ekonomicko-správní fakultu, celou ekonomicko-správní fakultu a tím i celou Masarykovu univerzitu v očích veřejnosti na špičku. A TOPSEK to může udělat 2 způsoby zároveň. Za prvé, může to udělat tak, že absolventi TOPSEKu budou špičkoví, budou vidět venku. Bude vidět veřejnost a když veřejnost bude vidět, že absolventi TOPSEKu dosahují v praxi úspěchu, tak to naláká schopné ambiciózní lidi k tomu, aby se hlásili na ekonomicko-správní fakultu a aby jejich cílem bylo studovat právě tady. To je způsob, jak se ta škola a fakulta může v tom koloběhu posunout ještě výš, co nejvýš ve směru té špičkové škole. Druhý obrovský přínos TOPSEKu pro fakultu vidíme v odrazu TOPSEKu směrem dovnitř, do fakulty, směrem měnění klimatu na fakultě a na škole. Já jsem toho názoru, že bohužel existuje určitá skupina lidí na fakultě i na škole, kteří bohužel jaksi chtějí jenom ten titul a TOPSEK může být něčím, co těmto studentům ukáže. Podívejte, my jsme tady, my o něco usilujeme, my s tímto přístupem máme úspěchy a
můžete být taky takový. Můžete být určitý, skoro bych až řekl, morální vzor studentů ekonomicko-správní fakulty a i studentů celé univerzity. Jaký by měl TOPSEK být? My si myslíme, že TOPSEK by měl hledat co nejvíc špičkové lidi a rozvinout je ještě víc. Právě proto, aby dosáhli až na tu úplnou špičku, aby byli tak špičkoví, že to budou špičkoví manažeři, podnikatelé, budou prostě vidět zvenku. Budou pan Kellner nebo prostě špičkové české osobnosti. Otázka je, na co se vám TOPSEK zaměří, protože ta škála ekonomicko-správní fakulty je velice široká, zaměřujeme se jak na ekonomii, tak na biznis, tak na správu a bylo by velice složité, kdyby se TOPSEK chtěl zaměřit na všechno najednou. My si myslíme, že TOPSEK by si měl zaměřit nejenom, ale především v současné době na biznis a časem by se mohl rozšířit i na tyto další směry, a to z několika důvodů. Jednak je to kvůli vám, kvůli partnerům TOPSEKu, kteří do této koncepce prostě nejvíc zapadáte a ta spolupráce takhle může fungovat nejlíp. Jednak je to kvůli tomu, a máme to podpořeno i empiricky, když jsme zkoumali program pro talentované studenty na jiných školách, třeba program Honest Akademika na v Praze, program na univerzitě ve Vídni. A taky jsme zkoumali špičkové business školy světa, dívali jsme se na London Business School a na Harvard Business School a zjistili jsme, že ta jejich koncepce výuky se velice blíží tomu, co právě děláme v TOPSEKu. Tyhle školy jsou vlastně takovým TOPSEKem, ale ve větší měřítky. Prostě celá ta škola je vlastně takovým naším programem pro talentované studenty. Jaký je přínos pro studenty? Pokud chceme TOPSEKu opravdu špičkové studenty, studenti, kteří už teď při škole pracují na zajímavých pozicích, nebo podnikají, nebo se jinak angažují, tak si musíme podívat na to, jak takový student myslí. Takový student si vevnitř ve své hlavě udělá klasickou cost-benefit analýzu. Začne přemýšlet nad tím, co mu TOPSEK bere a co mu TOPSEK může dát. Co takovému studentovi TOPSEK vezme? Vezme mu čas. A my si myslíme, že opravdu kvalitních lidí je čas takových lidí drahý, jednak finančně, v tom smyslu, že za čas, který v TOPSEKu by takový člověk mohl vydělat peníze, a jednak drahý v tom smyslu, že takový člověk má hromadu dalších aktivit a proto je velmi vytížený. Proto, aby přínosy pro takového člověka převýšily náklady, časové náklady takového studenta, tak tomu studentovi musíme něco nabídnout a musíme mu nabídnout relativně hodně. Co takovému studentu nabídnout? To je zároveň podle nás koncepce ideálního budoucího směřování TOPSEKu v budoucnu. Ta první urážka. Rozvoj jedinců v TOPSEKu. Kdybychom chtěli, aby se TOPSEK zaměřil víc na jednotlivce, abychom mohli analyzovat osobnostní profily jednotlivých lidí, jednotlivých studentů, co v TOPSEKu jsou, abychom hodnotili, na co se hodí, abychom hodnotili jejich životopis, abychom s nimi zkoušeli simulovaný pracovní pohor, analýzu chyb a podobně. Další bod. Specializované přednášky, to je to, co probíhá už dnes. To se nám líbí, určitě to může pokračovat dál, ale nemůže to být zdaleka jediná náplň TOPSEKu.